Tak ho nestrkám do chroští, ne? S úcty o ne vzdálenosti, jak se říká. Ach jo. Pojďte dát si fíky a je to... Domouši se samozřejmě. Aby si udrželi těm průměr 7 na zápas. Jako, trošku mě to sere, no. Nebudu lhát. Já nechápu, no. A takový, tady jsou to úplně. Jako, padá jim to tam, no. To je nějaký nový, nebo přišel, nebo co? Nový přišel, nebo... Jo? Takhle celou sezónu a jsou jiné, ale to je. Takže příští rok. Jo? Jsou peníze? Jsou? Tak jsme prohráli s mistrem. On na něj skoro s pistolí. Adame! Nestrkej do něj tolik! Nebo mu blížíš? Adame, neubližuj jim, sakra. Chceš je zranit? Běž na druhou stranu, radši voda, běž. Adame, nestrkej do něj. Že si povědej, pokazejte si. Běžte spolu na pajáka. Dáme. A to nebylo nic přece. Cože? A jako, co jste chtěli, nebo co? Ale kolik takových zákroků je za zápas, čeče? Natáči. Natáči. Až potom. Ale já se nebavím o tom, že to nebylo, nebo to, ale kolik toho je za zápas, víš? Pojď, papi! A pak! Jo, ale ten loket. Dobře, rozhodčí. Stejný faul, ale pískne to, to je strašný. To neměl platit, no, tady to. No, offside a loket. Vlastní? Česká vlastní, jo? Česká vlastní, jo? Kluci, pojďte. Dá ještě dva. Musíme vám pomoct. Potřebuje ještě tři kluci, ale. Domluvte to. Stejně už nemáte kam stoupat, ne teďka? Ale ne, právě. Jo, kanonýra, jo, hrajete. Máte tam, jo? Jaký číslo? Sudejte desítku! Pojď se mnou.
Pojď hlavou. Pojď Jiří. Kubo, nesmíš být těžší prostě. To mi vysvětlí ten metr. Ej, mu dá loptem a nic. To je dvojí metr, no. Já to tam mám. Já se lídám v pohodě. Ale děkuju za starost. Tak je to vtipný strašně. Nemůže ten furt brečet, ale kluci. Nedávám, ne? Co zrušej. Já nechci nadávat, já mám kameru. Jdu po mě, no, co mám dělat? Ne, si já vsadnu. Ahoj. Zlepšil se to? A je to 42. Tak já jsem ještě včera nespal, jakoby. Tady dělám, jakoby, víš. Ty jsi ještě nespal. Já jsem říkal, že máš peníze. No. Teď to nebylo vidět, hele, teď jsem tam měl hlavu. To je dobrý. Ty máš normálně úpal. Vyhoďo. Hovado! Jestli ti to nebaví, tak budeš domů. Tak ale vy toho se domluváte, kurva, spolu, tak co je? Jo, píše! Povezí se mě, vole! Slušně, slušně, hele. Jenom slušně, jo? Já se nemůžu právě. Tady je to všechno spolčený, ty vole. Jste domluvený? Hovada! Tady je to všechno pod bázní, ty vole. Ještě jednou pojedu do obrnic, ty vole. Fakt, ty vole. 4-1 vedeme a ještě nám takhle tam klazíte, ty vole. To je v prdeli, ty vole. Já už se nepojedu do těch obrnic. Já už nevím, jak mu toho jakoby hecnou víc, no. A my vám to přivávli, prostě, jo. Offside! A už nevím, kluci, já vám chci pomoct, ale nejde to víc. Mám kde kamarády. Penalta! A bude za chvilku, to přijde ještě, neboj. Já bych se toho nebál. Vy si vybrčíte, jo. A já budu sám při vás, kluci. No, moušíce! Po banana! Nemůžu ani. No, divím. Hej, já do moušíce! Já už nevím, kluci, ale tak zase zrozumím, víš co? To je fajn úplně jak tak. Pláčo, ten loket si schovej, jo. Nechceš jim přeci ublížit. Kluci mají přece ještě dva zápasy. Jdou na Ligu mistrů. Nemůžu. Na každý zápas nemůžeš na půl kilo.
příští chvilku. Já to nechci poslouchat. A ještě si na to vypil celý Tiger během 5 minut. Tiger jsem viděl, neslyšel, ale... A jak si? Foul. Hezky! Počkej, to nebyla penalta. Ale udělal šaška. Ale jo. Bubečka. Skoro jako by to bylo k něčemu, ale no. Ale. Ale jako bylo to pěkný, fakt. A teď to bylo fakt pěkný, ale. A teď mu fakt leckal, jakoby, že udělal z něj šaška, ale. To fakt jako. Nevadí, příště vyjde, pojď. Pojď, tam farušky. Paul. Ne jo! Kluci! Ej, vole. Podle vás by to byl krvelační zákrok, ale. Jo, počkej, já mám vlastně. Co ten loket malé měl bezvědomí, ty vole. A pěkný, ty jo, pěkný. Když tam nebyl ten faul, tak to bylo pěkný, jo. Čum, co dělají, ty jo? Oni už neví, jak jim nahrát, ale... Kolik jim dali? Kolik se vypil? No nic. Ty jsi byl v fasiku? Nebyl jsem v fasiku. Ty jsi byl fadlovej? Na flyích jsem byl. Včera. Co jsi tam dělal? Ale, okej. Okay. Ukaž oči, co to bylo? Co to je za oči? Jsi hulil? Nehulil, ne. To Alois hulil. Co udělal Alois? Jakej? Říkal, že mi to řekneš. Co udělal Alois? To se nezažil. Kde Alois? Alois to bydlí u bytě Jardovo, ale na Jardovo toho. Toho druhý majvala. Cože? A jako mé druhé, já jako si mé jako mé šestý třeba já. On má různý kamarády, který s ním hrajou automaty. A já jsem třeba nehrál, ale. A co dělal Alois? Ale pořád jsem ho hovoril. Jo takhle, tak to. Nazdár! Já jsem se mnou. Co je to? Co ti sedlo? Fuh. Ale sedlo. Ahoj. Co je to, čo? Já chci tady ho. Zbíči. Rozhodčí tě vyhodí. Želáň, jo. Poněm, no. Kubo, to není nic. Červená přísa, ale kluci, ne? Jo, jako, kdyby vítám s tím litrem od vás, nebo, ale jinak asi ne. Ale jakože, nemohl bych být písklo jen tak, ne?
Ale jen tak by nemohl pít smrk, přece ne. Jakoby jo, ale já neříkám, že jste ho podplatili. Říkám, že zítrem by jí vytáhl, jakoby. Ale jak to je žlutá jasná. To ne, ne. Tam byly jenom dva. Tam byly jenom dva, tak šel sám na bránu. Předně, předně. A ještě jak je to daleko. Dobře! Ej kluci, co to je? Siri Minis nebo Chocapic nebo? Vám to tam padá na tu bránu, ty vole. Co jiná máte jíst? Potřebujeme pár takových střelců no, na branku. Máte prémie za gol, nebo já nevím, ty vole. Jak to hecnou, ty vole. Všechno vám to jde na bránu a hrám nic, ty vole. Naše ani nestřílí, ty vole. Ten co, zaber! Ale, ale. Pojď, papi! Jak to doplňte, ale to... Všechno prosím. Vole, vy jste jak postižený, ale... Pašťas, pláča, pláča! A ještě Kuba! Dobrý balón! Dobře! Dobře, Jirko, dobře! Jsi super balón! Výborně, ty vole. Jirko! No, úplně jako ho netrefil, ale je pravda, že to nemá daleko, jak je to. Ruky, daj! Dobré, dobré! Ej! A tak dejtej to, ty vole! Tak to nezajdej rukou, ne, debile? Hej, a tak to zakopni. Kto je tamhle? Paťovi.
Pojď tam, ale pojď, jde, pojď! Pavle, couvej! Pavle, levá, levá! Pojď, projďte se! Kájo, tak ukaž ty vole něco. Hovado. Červená. Dělejte to. Jednou.
Jelene, kurva! Nereaguje vůbec na pohyb, to víme, vole! Dej mu jí! Dej mu jí! Dej mu jí! Mě to nevadí. Já vás tady čtyřikrát pokutu vždycky. Jo, jo. Mě to baví. Dej mu jí! Rozhodčí je tvoje hráče, tak to. No. Děkuji ti, pájo. Tak, hej, rádi, tak vám zabíte, až se chodí na tréninky. Debile. Hovado. To není rozhodčí, ta loutka. Co se pískalo teďka jako? Ale to je hrozný, co? Ty to stačíme, ty vole.
teda baví. Pojďte do mouši, terén svoje, pojďte kluci! Záda, záda, záda! Předuš! Tady máš písky. Ne vole, hovnu. Podržte volo, zahrajte si volo, to máte rádi, kurva. Zahrajte si svoje. A jo, písky. Nahrajím, no. Dolu Venco, pojď. Furt běž Venco, běž. Sám. A sám si. Běžíš ty vole úplně kam jinam ty vole. Ty jdeš bránit hráče, který je na půlce ty vole. Dobrý Venco. A on hlavičku je sám ale kluci. Hraj si na středu, Pláčo. Halon, hraj! Lachici hraje, vole. Hovado. Kubo, nebo se s tím. To je jasně, že ti to pískne. Záchyřej, tohle. Kapel, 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 kap
Vole. On papi! Asi. To by si taky zahřál na ta pleška, ne? Jomo! Ty tam pojedná! No? Ale mám chtěl dát kartu. Pomezí, ty jsi ale mrtka, ty vole. Ty nevíš, co máváš, debil jedec. Mrtko jedec, kurvená. Ty jsi ale hajzlo, křipáku jedec. Ty vole, to jsi viděl. No, ty jsi tak. Jsi pěkná mrtka, ty vole. Máš ten praporek, jsi zahodil. Drž ho do prdele, ty čuráku jedec. To víš jo, do prdele je praporek. No. Mrtko jede skurvená, plešatá. Tak jo, ty vole, ty máváš, ty jsi ho strčil klasek do prdele, ty vole. Strč ho do prdele, ty klasek. Já už to nemůžu zasáčet, teď. Já už jsem úplně prdeli z toho, kluci. Já nebyl jsi prostě, myslím, ne, ale. Já asi ne, ale ne. Nebyl to tady váš kolega nějakej. Točíš vůbec ten fotbal? Já už netočím nic. To asi. Já už. Co ty natočíš, ty vole? To je na Oscara, ty vole. A nějaká brána tam vždycky je, kluci. Usměj do kamery. Kál, ty jsi dal. Škoda! Pojď zpátky, co je? Pět minut a dám, ty vole. Pojď za balón, co už ne.
A co Kubo? Koda Jirko, Jirko, hezká práce, na nás dobře. Pavel, až dáš pusit, pojď, pojď se mnou, pojď se mnou. Pojď do hlavy. Pístí, konec. Ještě dalek. Jsi Milanovi na nohu, hej. Milan, ver to. Pavel, v klidu.